Dámy a pánové, je mi veliko ctí vás přivítat u dnešního videa a dneska si řekneme krátkou informačku, že až budu mít 5 odběratelů, tak udělám takový menší stream na nějakých 30 minut nebo 20. Je to speciál za 5 odběratelů a doufám, že vás tam přijde co nejvíc. A až budeme mít 10, tak zase budeme streamovat, ale až budu mít 100, tak to budeme hrát na hodinu. Až budu mít třeba 1000, tak budu hrát 10 hodin. Užijte si. Až budu mít 1 nebo 5 odběratelů, tak bude stream 30-minutový. Já se rozhodnu. A pokud se mi tohle dnešní díl líbil, dej like či koment a odběr na můj kanál. A zatím čau.